skladbu považuji za de facto nečasové soucno a za bytost v úvozovkách, která má své vlastní vědomí. Tak. Když jsem byl úplně malý kluk, tak jsem tak kolem 5 let začal se učit na klavír a hned jsem si vymýšlel, vlastně nebavil se učit to, co je napsané v notách, tak jsem si vymýšlel své skladbičky. Ze začátku je zapisovala moje maminka, to trvalo tak asi rok, ale pak už jsem si je zapisoval sám. No a to byly vlastně mé kompoziční počátky, ale v uvozovkách to v podstatě žádný moc velký počátek nebyl. Byl to něco na úrovni jako lidových písniček nebo tak v tom smyslu. Pak jsem chodil na hudební školu, tam jsem si připravil jako druhý nástroj housle a oba ty nástroje jsem na té škole absolvoval. No ale pak přišla taková trošku změna s postupem na střední školu, kdy ve mně zvítězila, nebo jak bych to řekl, taková dědičná velikost od mého dědečka ze strany maminky, který byl matematikem, a říkal jsem si, že bych radši než tu muziku šel dělat matiku. A to z toho důvodu, že v rámci toho učení mě matika nedala nikdy žádnou práci, protože logické myšlení mě šlo, tak to jsem se nemusel učit, a nejvíc mě otravoval dějepis a něco takového, kde jsem se musel spoustu faktů učit. No ale nicméně zase to nebylo tak úplně finální rozhodnutí, pač během už té střední školy jsem jaksi trošku tam dal zpátečku a začal jsem chodit souběžně s tou střední školou ke Karlu Riesingerovi, který mě nakonec připravil na přijímací zkoušky na AMU, čili po maturitě já jsem šel teda dělat přijímací zkoušky na AMU, na obor skladbu, a ku podivu jsem je udělal. Takže od té doby jsem vlastně byl na té AMU, ale vlastně celý život jsem cítil, že mě jakoby chybí to konzervatorní vzdělání. Tak vlastně ty první ročníky byly pro mě strašně náročný, pač já jsem musel to všechno dohnat. Všechny tyhle ty záležitosti, jak fuk, harmonii, rozboru skladeb, ale i těch kompozičních pokusů. Takže jako ty začátky nebyly nic moc. Na AMU jsem chodil do třídy profesora Emila Hlobila, potom aspiranturu jsem dělal u Václava Dobijáše. U Dobijáše se studovalo, řekl bych, velmi slušně, on toho mnoho neřekl, spíš takový jako pocit a většinou pozitivní, a moc mě do toho nemluvil, ale nicméně nemohu si na něj stěžovat, byl velmi přátelský. No a po studiích jsem vlastně na té škole zůstal jako asistent. No a dělal jsem tam tajemníka katedry, čili takového úředníčka, kterýž to dělal zápisy a připravoval po případě nějaké, já nevím, kafe nebo něco takového na schůzi. No, kdybych měl popsat svoji tvorbu, tak bych to si dovolil charakterizovat asi takto. Má jaksi invenční rovina, je spíše charakteru ideačního, to znamená, ve mně se musí nejdřív zrodit jakási idea, jakási jako myšlenka, co chci, o čem to bude. Potom tato idea se postupně proměňuje v jakýsi předobraz, který následně je převáděn do časové posloupnosti, a ta časová posloupnost je potom dále provázena de facto naplňováním konkrétními zvuky. Čili takhle bych já obecně popsal svůj tvůrčí proces. Takže z toho, co jsem řekl, je patrno, že pro mě vlastně skladba je nečasové soucno, které já do času rozkládám jenom proto, abych ho mohl sdílet s ostatními lidmi, neboť žijeme v časoprostoru a nikoli v nějaké absolutní rovině. Troufám si říct, že ten, kdo dokonale zná jakoukoliv skladbu, ji nemusí při myšlení
se na ní prožívat v čase. Po ní se můžete rozhlédnout, v uvozovkách řečeno. Začátek vypadá tak, a když to víte, průběh je takovejhle, končí to tak a tak. Já to nemusím, já ji vidím jako celek, tu skladbu, ale musím ji samozřejmě dokonale znát. Další věc je, že ta skladba, když, nebo aspoň já jsem to tak prožíval, měla zhruba 50% jaksi už realizováno, tak mně to přišlo, že začala mít své vlastní já. A že prostě se z toho stala určitá bytost, kterou já musím respektovat. Já už si na tu polovinu jsem měl pocit, že si s tím nemůžu dělat, co chci. Že musím respektovat, co už tam je, a že v podstatě ta skladba už má vlastně svoji představu nebo svoji nějakou determinaci, jak bude hotovo, jak bude vypadat, jak bude, jak si se odvíjet dál. No. Čili mně připadlo, že ta skladba má i své vědomí a můžete se mnou nesouhlasit, samozřejmě je to velmi diskusní, toho jsem si vědom, ale říkám to poctivě, jak tak jsem to prožíval a prožívám to dnes. Ta idea je jako první u mě a ta hudba teprve zobrazuje tu ideu, která je prvotní. Jo? Ale uvědomil jsem si velmi jaksi brzo, že je lépe o tom příliš nemluvit, z toho důvodu, že když to řeknete, tak jste nařčen z přílišné popisnosti. Když to neprozradíte, tak to nikoho ani nenapadne. Čili to jsou mé zkušenosti, čili já jsem to potom přestal prozrazovat, takové ty své jaksi mimohudební obsahové postupy, a jaksi začal jsem se spíše soustředovat na jenom takové obecné shrnutí, že to je tak či ona. No a ještě bych řekl jednu věc, která mě v životě provázela ve smyslu té tvůrčí činnosti. A k ní jsem se dostal, když jsem psal 4. smyčcový kvartet. A to mě napadlo, že udělám jakýsi imaginární portrét bytosti jménem Adam. A tak jsem se začal jaksi informovat ve starosumerských textech a zjistil jsem, že to je zhruba 6000 minus zhruba spisy k dnešnímu dni. No a zjistil jsem, že vlastně Adamach je země, čili Adamu je pozemšťan. A ještě jedna věc je tam, může to být i slovní hříčka ze sumerštiny, dam je krev a Adam je ten z krve. Čili jaksi může to mít i jaksi genetické pozadí, že Adam je cosi z krve vytvořeného. No a mě to tak zaujalo, že jsem se i nechal vyšetřit lékařsky a nechal jsem si udělat analýzu své DNA. No a teďka samozřejmě tam jsou ty 4 jaksi složky, že jo, v tom DNA. A teďka v té spirále té DNA, jaksi, jak bych to řekl, spirály nebo takhle, takže tam vlastně se střídají. A to mě dalo v těch dalších několika kompozicích vlastně hudební formu. Je to v nadneseném slova smyslu takový rondový princip. Jo, čili hudebně to velmi dobře jde. Hudebně to skutečně velmi dobře jde. Takže Adamu vznikl vlastně z mé krve. Ideje u mě jsou většinou jaksi duchovního charakteru. Neřekl bych, že jsou přímo náboženské, že jsou přímo křesťanské, ale většinou jsou duchovního charakteru. Ne vždy, třeba uvedu jako příklad skladbu pro symfonický orchestr Podobenství, kde to z části začíná vlastně takovými nanicovatými, chlubivými projevy v cirkusovém šapito, což má být podobenství současného světa.
A teprve asi v druhé polovině skladby je toto přiškrtnuto jakýmsi vichrem, který se najednou snese a je tam prostě příliv jako té oblasti duchovní, jako něco, co je daleko důležitější než to cirkusové šapito současného světa. Já o sobě nemohu říct, že bych jaksi neměl, řekl bych, sobě kus těšení na ten živý zvuk skladby, kterou napíšu, ale na druhé straně málo kdy, upřímně řečeno, se člověk setká ze 100% realizací svých vnitřních představ. Samozřejmě může to být i moje vina, že jsem si jenom myslel, že jsem to tak napsal a ve skutečnosti jsem to tak nenapsal, akorát si to ve své představě s tím spojuju. To se často může autorovi stát. Ale nicméně, když bych měl říci ze svých cirka 200 skladeb, které jsem v životě napsal, kolik jak si bylo v naprostém souladu s mojí představou při provedení, tak by to bylo tak 10-15 kousků. A já se prosím pěkně v žádném případě nechci ani kouskem svého jaksi slova dotknout interpretů, kteří zajisté dělali vše, co mohli. Ale víme všichni, že interpretace je živý proces a že může být provázen nejrůznějšími okolnostmi, které vlastně tomu ideálnímu naplnění nemusí být úplně 100% příznivé. Tak, filmovou hudbu jsem dělal jaksi poměrně dost. Spolupracoval jsem s režiséry Antoninem Moskalikem, Františkem Miškou, jaksi režisérem Dočolomanským. No, ty byly asi nejčastější, tyto tři pánové. Moc rád na to vzpomínám. Třeba Toníček Moskalik, ten byl jaksi tak jaksi schopen přesně říct, co chce, že s tím se strašně dobře pracovalo. On uměl popsat výraz, který emočně chce, který ta hudba mu tam může přinést, čili s tím se pracoval velice dobře. A navíc ještě uměl pro tu emoci v tom obrazu udělat patřičný časový prostor. Ono třeba, když vám někdo řekne, tady cítím lirickou jaksi plochu a dávám na to 5 vteřin, tak se vám ta lirická plocha špatně dělá, že jo. No, takže to jsou, jinak, že jo, já jsem z ty seriály, že se vracím k Moskalikovi, s ním dělal dva, jednak teda pokračování, volné pokračování Hříšných lidí města Pražského, které nese název Panoptiku města Pražského, a potom teda 3x13 dílů Četnických humoresek. A musím říct, že pro skladatele komponování té scénické hudby je za prvé výbornou zkušeností a za druhé i zdrojem obživy. Co si budeme namlouvat, soudobá vážná hudba nepatří k úplným favoritům ve smyslu poslechovém lidské společnosti a tak toho provedení je poměrně málo nebo méně a tím pádem samozřejmě i takzvané autorské honoráře z této oblasti nejsou vysoké. V OSE já spolupracuju v rámci dozorčí rady. V posledním období dokonce jsem byl zvolen jako její předseda. A OSA jakožto instituce je, řekl bych, zcela z nepochopení považována za jakýsi berní úřad, který jenom vybírá peníze nebo má nějaké své příjmy ze státní pokladny, ale tak to vůbec není. OSA nemá žádné peníze. Všecko jsou to jenom honoráře autorů, které ta OSA za ty autory vybírá, dostane-li od nich svolení k zastupování a pak jim to rozděluje. To není jaksi nějaká záležitost, která by plynula, já nevím, z nějakého vyššího místa ve státě, ze státního rozpočtu nebo něco takového, nebo z obecných daní. Vůbec ne.
OSA nemá sama ani halíř, všechno jsou to vlastně autorské honoráře, které poctivě vybírá v souladu se všemi zákony a rozděluje je jednotlivým autorům. No, já z hlediska výuky se domnívám, nebo došel jsem za svoji bezmála 50-letou praxi, že vlastně skutečně učit lze pouze řemeslo. To znamená, to je záležitost, která opravdu je naučitelná, na kterou se můžete plně soustředit a každému tomu studentovi, to velmi prospěje, když má řemeslo dobré či vynikající. Je to podobné, jako když v rámci znalosti jazyka máte 100% nebo bezvadnou slovní zásobu a znalost gramatiky, pak se vám lépe mluví, než když umíte pár slov a má ještě gramatika kulhá. Čili v tomto smyslu toto přenosné je a na to jsem se nejvíc soustředil. Samozřejmě na druhé straně člověk může těm studentům říkat své reakce, které souvisí s tím, co vy cítíte, ale nemůže jim to nutit. Záleží na nich a typu toho studenta, s kterým máte kontakt pedagogický, jestli to chce přijmout, jestli tomu rozumí, jestli to tak spolu cítí. Prostě, ale učit tohleto podle mě nelze. Lze to nabízet, ale vybrat si to musí ten student sám.